Tutto mi la cozzola, cola, ne bo cozzola, cola! Absolutnie perfektní. Dík, jenom nápad! Nemluvím s tebou, mluvím s ní. Čau, kokolčo. Ahoj, Mentosko. Pomeranči, neflirtuje náhodou ta kola s tou Mentoskou? Vlepíš mi jeden polibek? Ne! Co? Máš problém, kámo? Kola má pravdu, jsi třetí kolo u vozu! Vy nevíte, že vaše spojení je nebezpečné? A co by se stalo, děti? Velká exploze! Exploze lásky? Ne! Děcka, ahoj! Ne! Mé srdce bylo zasaženo! To je ale krásně nafouknutý chlapík! Jsem jenom tvůj! Ne! Pěkně jim to rande splasklo! Přesně! To se totiž stane! Když o sebe nešikovně zavadíte, prostě praskneš! Podle mě má každý právo milovat koho chce! Jo! Co? Jsem tu jediný, kdo nemá mozek velikosti mouchy! Hej, to se mě dotklo! O můj bože! Jaký roztomilý drbek! Blázníte! Zamiloval ses do spreje proti hmyzu! Lásce neporučíš, hruško! Obejmi mě, ty moje malý broučku! Ne! Hej! Co se tu děje? Snažím se zastavit Romea a Julii, aby nepřeskočila tragická jiskra. Aha, tak to se bavíš s tou pravou. Na jiskry jsem totiž expert. Super. Experta potřebujem. No, tak tedy. Hruška má pravdu. Existuje nejen láska takzvaně osudová, ale i láska destruktivní. To dává smysl. Stačí se držet zdravého rozumu a být trpělivý. Věřte mi. S mou pomocí je jen otázka času, než potkáte lásku svého života. Wow, úplně hoříš, krásko. A ty zas vypadáš bombasticky, chlape. To ne! Nemůžeš se zamilovat do dynamitu! Žádné zákazy, to je láska. A co ta moudra o zdravém rozumu a trpělivosti? Lásku na první pohled bohužel nejde ovládat. Má pravdu. Navíc je Valentín. Pojď ke mně. Ne! Zdávám to.